Trendy batoh s rolovacím ozavíráním a kovovou sponou pojme všechno, co potřebujete, když běháte mezi kanceláří, fitkem a následně pokračujete na večerní setkání s přáteli. Uvnitř najdete polstrovanou kapsu na notebook nebo karabinu na klíče, takže všechno zůstane na svém místě, i když zrovna dobíháte tramvaj. Všechny přesky a komponenty jsou kovové a odolné. Zadní panel s pěnovými hřebeny zvyšuje komfort během nošení. Batoh je vyrobený ze 100% recyklované tkaniny, takže zbytečně nezatěžujete životní prostředí.